was breathless, my heart restless. Every turn felt like it was wrong, but I kept going to show I was strong. Pushing to my own song, but you came. Skončilo Těloustí 2018, podařilo se, že všichni lektoři přijeli, nikdo se nám nezranil a program jsme krásně zvládli, takže věříme, že to nebylo naposled a že se uvidíme na dalším Těloustí v budoucnu.